Se nechce dneska vidět. Se nechce dneska vidět. Vítejte u přímého přenosu. Pohodí čas, prostě tady na tom. Ve na Indii dneska. Se nechce dneska vidět. Kablik! Ten by měl být ulička. Šátek, to jsou nejzvučí a švihní jenom. To bys musel vidět, tak? Ty voze to jsou čuky. No, tak určitě. Tak, skákání přes švihadlo není úplně jednoduchý sport. Takže člověk se takovou toho zapotí. Dobrý sport. Máme pod? Máme pod někdy? Máme pod malinko v paždi. Samozřejmě, jako, jak říkám, sport velice namáhavý, jako náročný. A jako, jste velmi dobrý v tom, jakože vážně. To určitě, jako už dlouho skákám přes švihadlo a buď jsem skákal sám, nebo jsem skákal jako s někým ještě, a nebo skákal proti sobě. A tak to určitě.